Čau ty lidi, tady Jakub Destro, vítám vás u nového videa ze hry GTA Online. A dneska jsem tady společně s Kelem, Gamerem a Lakotýrem. Čau kluci. Já už nemohu vydržet, to je postrach. Já nechci být s Kelem. Hello. Čau kluci. Nechce být nikdo. A o čem to je ta minihra? Hrajeme Offense Defense. O čem to je? Co mám dělat? Mám vyhrát já? Máš první? Komu už jste tady? Ne, bourej do Gamera, ne do mě. Kámo. Já, ale líbí se mi, že jsem s Kelem. A kde jste? Lakotýr, my jsme obi dva. Jo, počkej, aha, vy jste tam bourali do sebe, já jsem tady teďka napálil do toho, jak já jsem full. No samozřejmě, Lakotýra to spavne správným směrem, mě to otočí naopak, však proč jde? Nicméně já ujíždím s Gamerem teďka. Gamer mě ujel, protože jsem tady narazil do dřeva. Gamer tady teďka taky něco vymýšlí. Gamer nevymýšlej nic, není do cíle, ale tady mám jako obraňovat, já jsem v lavi. A Lako už se blíží za náma. Oh, oh, oh! To já jsem se díval na Lakotýra a vyhodil jsem tady. Oh! Ne, do mě ne, Lako! Tady! Dobrý den, já jsem přišel do party. Dobře, Kelo. Ty kráso. Do toho Jakuba běž. Dobrý, ale pomohlo mi to celkem. Ne, Kelo! Jakube, serus. Kamu, ty jsi mě úplně rozbil auto, já nemám dveře, ani kapotu nemám. Gamerku, zprávstvíte. Gamer, parkuj tam, pojď. Kámo, on tě zablokoval úplně. Když tak se respavní F-kem, pokud bys byl bloklej úplně, ono tě to dá na ten checkpoint. Já nevidím, co se tam děje. Tak Lako zaparkoval před gamerom, takže... Au! Jo, pěkně. Mazli se tam se stromem. Napravím vždycky. Nech to! Kámo, mě hoří auto? Jo. Kelo, to si děláš srandu, ne? Proč mi hoří auto? Tak kurva něco také to tam vyvádzal jako ty Gamerovi. Mně už to ani nejede asi. Pojď dole. Wow. Tak. Ty ho tam držíš hrozně daleko. Jo. Hej, Kelo, mě to spavnulo úplně daleko od tebe. Já vím. To auto je tak křehký, že jsi mi ho prostě domlátil tak, že mi jako z toho hořelo z motoru. Ale jeď, Destro! Já se snažím, kámo, mě tady hořel motor. Jakoby ne, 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 už jedu. Gamer, on mi už jel. Lakouši, držíš ho tam? Držíš ho tam? Ne, už mi on se respavnul. Kámo. Dobrý, naštěstí jsem to neschytal. Tady to tak dám jako offroad. Kelo, ty mi vůbec nepomáháš. Kelo pomáhá hodně, já kámo. Já blokujem jakože, Jakuba, jak to len jde. Všecko, čem v mojich sílách, já jsem mladý. No, Kelo! Ty jsi se přede mě naportoval, jako děláš si srandu. Ujíždím. Jeď, teďka. Ujíždím hodně teďka, ujíždím teďka hodně dobře, kámo. Mám náskok celkem. Kličkuju před Kelem. Ty se vůbec nesnažíš. Teď jsem blbě zabrzdil. Máme 6, oni mají 3, takže super, jeď. Jedu. Kelouši, nech mě jet, prosím. Hej, já jsem jak pírko, když do mě nabouráš, to je hrozný. To dačo strašné. Au! Víc preč. Wow. Tam budeš. A odsud mám jako... ...vědiak. Používej respawn, protože... Já se tady snažím... já se tady snažím nějak ho objet. A! Okej. Okay. Oni už mají 4? No oni mají 4, máme 6, takže je. Dobrý. Teďka jsem se odsud dostal, Yes. Zvládl jsem prorazit plot. Jedu dál. Pojď sem. Ne. Jsem to nečekal, že tady budeš tak rychle. Fifi, Pěrko, pojď sem okamžitě. Ne. Ty nevidíš moje checkpointy, že? Ne. Vidím. Ne, jako nevidím jich na mapě ani nikde. Ne. Semka ne, Kelo, musíme jít rovně. Ne, nemusíme jít zrovna. A nejdeme rovně. Tu budeš supojeda. Ne. Jo. Lako? Dobré, dobře. Teď mám celkem problémy. Díky. Zde pomohl. OK. Kdyby já hustí auto. Nice.
To je dobře, to je dobře, já teďka jsem v problémech totiž. Kelo já mě tady... jsem v problémech. Kelo, musíš to dobře dělat. Kelo mě tady otočil na střechu dvakrát už. Hej, Kelo! Kelo, dobře Kámo. To děláš. Tak dobře teď? To děláš. Za chvilku je máme, Kelo. Nech mě projet, já jsem tam měl plán. Ne, ne, Kelo, ne, nenechávej ho, já ujíždím, kámo, nejvíc. Nejde mi to. Jezmu, jsme Kubu. Cože? Easy. Lako, kde seš? Pojď. Nezastavuj. Čau. Starej se o gamera. Kámo, ten ještě mě dojede. To jsem tak zničil, jak teďka Jakube, tyjo. Dobrý. Počkej, jako, to mi chceš říct, Jakube. Že osmej, s tímhle... Osmej checkpoint, easy. S tímhle autem si zničil Lakotýra, jako jak? Mně to nejde celou dobu proti Kelovi. Ne, to má, to si děláš srandu. Jak gamer dal to? To si děláš můžu srandu. Můžu zacouvat do cíle? Jo. Ne! Kámo, kámo. Jak mu ty jsi to po... úplně celý. Ale on mě tam držel najednou. Ach jo. To výmluvy. Dámy a pánové, máme to tady znovu a dodat... Kámo, Lako se má snaží výborně tak to na začátku, to je... Tu to vrátit gamerovi. Gamer, přesně tak. Nice. On mě vysmikoval. Ujíždím, jsem první Lakotýre. Vy se tam látíte totiž na začátku kilo. Spolu, ne? A počkej, jak to, že jede Kilo a ty jedeš taky, ne? No jo. Dobrý. Ale jede, Kilo je rychlejší. Jak je rychlejší, když máte stejný auta? Já jsem ho vybural, lebo on se snažil vybourat mě. Gamer dal offroad, je to dobrý? Gamer, pak už to tam vypadne, co tam vidím. Jo. Jako ve trubi. Very nice, tam ostaň. To ani nešlo jinak, kámo, já jsem si musel dát rovnou respawn. Ale choď do Kelu. Čau. Ne. Dobrý. Kámo. Kelo, máš ho? Jo. Bohužel jo. Amatéři. Počkej, já nechci do té vody. Ale chceš. Ty špina vyhoď celou míč. Lako? Ne. Doufám, že jsi na tom dobře. Dobrý. Já se tady nemůžu dostat přes Kela. Mamo. Dostal se cez mě. Kámo, to bylo tak strašně těsný. Já jsem úplně viděl, jak jsem... Dostal jsem se cez kola. Já jsem se po ten tvůj nárazník tak vlezl tím svým autem. Nejdu. Hele, Kelo, vezmeme tady ten checkpoint, jo? Easy, kámo. Kámo, já tě nedoběhnem, že teď jdeš tomu checkpointu určitě. Ne. Mamo. Co? Proč jsem tady vyskočil takhle? Já nevím, ale bylo to cool. No to nebylo cool, ty jsi mě dohnal. Kelo, dělej. Já pracuji na to. Snažím se, já jsem úplně ve stresu, kámo. Já jsem úplně ve stresu, protože se bojím, že to zase pokazím. Správně, Kelo, dělej. Jak mydlo, právě jsem pršmiknul pod koleso, doslova. Yes, dostávám se na... Hej, tady jsem předtím, strašně moc ujel. Nice, tam zostal. Kámo, ty jsi mě tady úplně zastavil ten bod. To bylo dobrý. To je hrozný, ty jsi rychlejší a ještě aj se mnou mávneš jenom, když se mě dotkneš. Ah! Wow. Já jsem se zasekl. Já jsem se zasekl taky. Nice. Teraz očekujem, kde máš checkpoint, lebo... Hrozně daleko, kámo. To jsem se bál, že máš checkpoint úplně predo mnou, vole. Ne, ale kdybych ho vzal, tak by to bylo dobrý. To není fér, když máte tak silný auta. To mi povídej, gameře, já to tady mám podobný jak ty. Ah. Kámo. Yes, mám checkpoint, bráško. To je pěkné, doběhnu nás. Gameře, musíš nás doběhnout hněď. Tak, Kelo, si to tady teďka trošičku stížil mezi sloupama? Mně přijde, že to Lakotýr hraje lépe jak ty, Kelo. Ano, je to pravda. Au! Autem. Ty jsi to zakřikl, mě tady vyhodil nahoru úplně. Nikam. Lakotýre? Nikam jsem povedal. Mám problém. Mně se teďka děje toto předtím, že najednou prostě se mu to podařilo a už se odsud nemůžu dostat. Ty jde F-ko? No, já jsem vlastně jakoby na tom checkpointu zrovna, takže... Bylo to... kámo? To co ty robíš? Kámo? Jinak offroad auto? Mě to prekotí a ty si tu projdeš kolečko. Teďka jsem měl větší offroad auto jak Kelo. What the fluff? Dobrý. Gamerico, toto asi prehráme. Dík, no. Tak jsem ti úplně ničtí bab povědět.
Jako tuto už hodně doběhnem. Jedu. No pojď, Kejbre, pojď. Lako, mám 9. No však pojď, tak rychle, Kejbre, daleko strašně. To půjde. Jako bez toho jinak. Tady je to ještě nebezpečný? Jakoby vypadni z ty mapy. Ne, jsem tady. Jsem tady. Yes. Jo. Lakon, nikam nejdeš, Gamer, choď. Ne. Blokem Lakotýra, Gamer, teďka choď. Gamer vyhrál start. Gamer, choď, blokem Lakotýra, čo to jde? Lakotýr mi už jel. Pojď, jeď Lako, jeď po něm. Chyť rybičku. Nechyť rybičku. Takhle se nechytá rybička. Lako se tam vykočil. Tady je. Sorry, já jsem skoro vyletěl. Ječiští. Lako, potřebuji rychle tvoji pomoc. Já jsem hnedka zalával. A počkej, ty nemůžeš dávat F-ko? Ne, že? No, však jo, já jsem se respavnul. Aha, já jsem právě myslel, že nemůžu. Dělej kilo. Já i těm čas být len pneumatiky. Hele, já potřebuji Gamera nějak zpomalit, protože on mi hrozně ujíždí. Dobrý den. Zpomalit. Ne, kilo. Potřebujete zpomalit, jsem počul. Jo, díky, boost, ne? Ne, že bylo dělej něco. Pauze. Tak. A jdeme pro to, Gamer. Vzpomalil jsem Jakuba, ale je tam by... Dobrý. Lako, jeď. Kamer, teď nemůžem doběhnout. Tady se mi to celkem rozjede, no, na té cestě vždycky. Tak hovorím, že keď si tý kopcok, už teď nedoběhnem. Gamer takticky používá F-ko, co jen může. Jakože vezme checkpoint a hnedka to. Viděl jsi to? Jo, viděl. Hej, Lako, já už jsem skoro na konci, ale Kelo mě má. Kelo mě chytne ještě. Ne. Mě strašně ujíždí Kelo, Gamer dělej. Teďka. Já se snažím. Kam já tady zkusím. Zkusím tady, jolo. Ty se vůbec nesnažíš. Jo, yes. To. Kamo, takovej yes. Finish, já jsem zariskoval strašně, já jsem to skočil přes tu horu. On jak to strihnul do strany, tak já jsem vletěl do té lampy. Či čo ty jsi to nečekal, že jo? Ne. Nice. Ono v momente, jak prejdeš pod tým mostom, tak už ťa nedobehnem. Máme tady další mapu lidi, teďka. Myslím, že tady pojedeme v Zentornech. Jsou to Zentorna? Ne, to je Lambo. To je Zentorna, nemám něčo jsem jistý. Nicméně, je to Zentorno. A teďka jsem runner. Jenže jsem skelem v týmu. Ne, já jsem runner, ty jsi ten builder. Kam máme jet? To čo tu nacvičuješ, jako také silné nějaké zkušky, ha? Kam mám jet? Tak ještě, že mám dobrýho teammatea. Jo, aha, už to chápu, jasně. Já jsem neviděl ty. Kamu, majte se odkradzám. Já jsem, kamu, já jsem... Lakotýre. Kamu, já jsem neviděl checkpointy a byl jsem nejvíc zmatený, co dobře. Se děje. Kelo, už jedu. Kdo jsi to udělal? Lako, či Jakub, či Kerry, frasi, ty kokos. Už jsem tady, už jsem zorientovaný, Doma, chod za Gamerom a rozbil. Já jsem jel úplně do pryč. Děkujem, Lakotýre. To nevadí. Nazdar, Gamere. Čau. Ty vole, to si děláš srandu. Děkujem, Lakotýre. To je nejhorší, že já nevím, kam jede tady na té matu. Jakube, neplakaj to. What? Jakoby... To play of the game toto. Jakoby není to nejjednodušší s tím Zentornem, ono je sice hrozně rychlý. Ale zase on se mnou celkem... Jak jsem tě vypek, on se mnou celkem háže, Gamer. Tak. To je pekné, já jsem zaseknutý s lakoštírom a není to úplně příjemné, jakože. Teď musím využívat té rychlosti toho auta. Jo, já můžem vlastně využívat trasu na checkpointy. To jsi to teda využil. No snažím se, ale ty to mě úplně boucháš, to je hrozný. To není jak... Pojď. Tak. Teď nevím, kam jedeš vůbec. Objevil moju slabinu, keď použijem brzdu. Ty máš je tam tudma? Co si děláš srandu, že jsem ti navedl tam, kam máš jet? Jakub, Kelo, jak seš na tom? Mě dobré, Lakot, který je lepší teammate jak ty. Já mu nepomáhám. Co? Já mu nepomáhám vůbec. Jo, vyzerá to tak úplně. Kelo, začni tam něco dělat. Tak já jdem dopredu. Vůbec je mám normálně banán z toho auta. Tak se když tak F-kni, kdyby to nešlo. F-kni se. Já to dám bez... Gamer, stůj! Kdyby na... Ne, jsem se sekl. Dobře si teďka. Děkuji. Tak, dobrý. Děkuji. Počekaj, boostním ba tam hore, to mi pomůže.
Gamer, jedeme vůbec správně, já jsem takový zmatený z tebe, co? Že výfuk, už mám zadek úplně ohnutý. Lakotýre, koliko by ma stala oprava tohto auta, ty bys mi to věděl pamětat. To asi dost, no. To myslím, že bys neopravil. Já si myslím, že toto se volá takzvaná totálka, že? No, tak nějak. Gimre? Já tam docuvám, já to prdím. Já to strašně dobré. Kelo, pojď, už jste kousek od nás. Efekt, já vím, brzdím ještě dlhší, lebo já mám banán z toho auta. Tak radši se F-kni, pak seš rychlejší. Ne. Ah, sakryš, gamer už mi začal ujíždět teďka. Pojď tady do rožku, gamere, pojď tady. Tak, o ty schody. Tak. Teď jsi zaseklej ještě o tu lampu. Ne, to je semafor. Odcházem, maj se. Ne! Semka máme jet? Nemáme semka jet, že ne? Já vůbec nevím, kam máme jet, kámo, teďka. Já jak nevidím ty checkpointy, tak jsem úplně zmatený z gamera, kam jedem. Ne, teď jsem tě tam mohl cvaknout. To už se nevidím furt. Já ho jdem, tady dělal to zase. Ne, on mi ujíždí, gamer. Jakube zastal ho. Musíš teďka, nemůžu ho furt tak stavět. Ne, kámo, já jsem ho navedl dobře, já vůbec nevím, kam jedem. Ne, ujíždí mi, gamer, on mi ujíždí. Jeď. Ty jo, dobře držal. Kelo, jede gamer? Jo, jede správně, ano, okay, to je správně, teraz mám jít zrovna. Dík vole, Ježiši Maria, co si děláš? Ďakujem, Lako. Promiň. Lako, si o mnoho lepší teammate jak on. Ne, to není pravda, už držím. Držím oba. To si děláš? Držím Laka. Nedržíš. Běž, vem, hodě, leděle. Bacha, už za tebou jede. Pravo, jde doprava zase, první doprava, teď. No, Kelo, takovej máš být ty? Že mi budeš radit, kde jsou checkpointy. Kurňa, tak keď jsi 6 km predo mnou lovoval, jako ty tam brzdí, tak asi ti toho moc nepovím, ne? Dobrý, jeď, já ho držím, Kelo. Kelo, je to dobrý. Ne, hej, on se... kde? On se respawnul, dobrý. Vím, že jí. Aha, tam je. Ne. Cože? On ti tady ještě pomohl, ten bílej. Čau. Se tady rozbiju někde. Bylo stup! Ne, tam jim. Kámo. Ujíždí mi gamer. Dobře mi pomáháš, Jakube. Já tě musím nějak vykotit. Díku, zavrdu. Dobrý. Bylo stůj! Ne. Dobrý, mám tě. Tak stojím teda, no. Díku za boost. Nepojedeš nikam. Hej, to Centurna je jako dobrý, na hodně. Ta rychlost, prostě si pohraješ s tím pomalejším autem. Jedna, kde seš? No, on je tady brzdí. Na správném místě je. Na parkovisku. Takhle se jadu, vyskupuješ, alebo... Kelo! O, ty krásu, dobré, tak ty ma chceš odvěst do toho cíla. Hej, tady je 15 checkpointů, vy jste teprve v půlce, kluci. Kelouši, jeď, vy jste jenom jeden checkpoint od sebe. To je pěkné, ale taky do toho hrát dobrá, ty mě. Co? Ty chceš vepředu. No, ale to všechno vďaka tomu, že mi Lakotýr pomáhá. Wow, to je týmová morálka tohle. Já se tě snažím motivovat, čo tu nevíš. Ne, Kelo, stůj. Čau, odchádzam. Pojď teď do kamionu. Kelo, stůj ti říkám. Ne. Takový triček, no teďka. Ja. Držím gamera na mostu. To je pěkné, no. Ježiš, respawn. Ty jsi tady měl checkpoint, jo. Kelo, kurva, to jezdí. Ty tady nemáš bez co jezdit, že? Já vím, já jsem tam chcel ztratit takhle. Gamer, já bych tady na tom mostě zůstal. Děkuji za ten je dobrý, zůstanem tady. Je dobrý, no. Kamu, on ti pomohlo to auto, ono stojí despawn. Ne! Tak teďka už mě vypekl. Ne, vypečené, já jsem vůl, já jsem teďka zariskoval a chtěl jsem ho úplně rozbít a mistnul jsem ho. Gamer, stůj. Děkujem za boost. Ujíždí mi teďka hrozně. mám ho, dobrý. Ahoj, pojď do kelu. Lako bys mě, že jsem na startu. Mám tě, Gamer, mám tě. To doprava.
Děkujem. Nikam nepojedem. A zase respawny, kde se spawneš, kde se spawneš? Tady. Ono ti to hodilo naopak? To bylo zvláštní. Galopocem! Nejlepší je to, že ti točí pohled. Jest, zaparkujem. Ty jsi prvnil. Ne, tak, hej! Děkujem za boost. Kamion, ne. Kamion tady do mě jde. Tvoj galop, ty robcíček, pojď ty tato zaklej. Tužlenta. Lakotýre, snaž se. Já se fakt jako snažím. Ale on je takový vypečené, to se respawnuje někde. Kde seš? Někde jí? Papa. Stůj. No. Kam semka bych tě mohl zhodit? Lako, chcem ti povedat, že na konci této križovatky je cíl. Kudma jedeš? Ne, tak... Kam jedeš? Ne. Ty mi actually pomoh. Kelo. Počkej, ty jedeš správným směrem? Já myslím, že se má jet doleva. Ne, kelo. Lako, chcem ti připomenout, na konci této cesty je cíl. Lako? Počkej. Přesně v tom kružku je cíl. Není. Jo, je. Ne, není. Přesně tu. Tu jak jdem. Tu? Ano, přesně tu cíl. Ne, 13, yes. 15 checkpoint. Pěkně. Ne, sorry. Já nevím, co se tam dělo, ale ty jsi mu tam pomohl, nebo jak to dopadlo, ten no, takový. Já jsem se rozběhl, zabrzdil, on mě oběhnul. A to se robil do kolečka. Nice, good job. Nicméně lidi, pro dnešní video to bude všechno. Pokud se vám líbilo, tak tam určitě pleskněte like a dejte nám vědět dolů do komentářů, pokud byste chtěli víc takových miniher. Kanály kluků máte dole v popisku videa a nejspíš budou i v názvu videa, tak když tak rozklikněte a koukněte se k ním. A pro dnešek to bude všechno. Mějte se hezky a uvidíme se příště. Čau kluci. Ahoj. Hello. Got some tea. Hello.